Aby asi zastrašila nepřítele. Já jsem taky dávala, ale na nic. Nepřišla zkrátka. A malá nic nejí? Malá pije mlíčko. Jo, to vlastně, jenom. Takže tady 50 zvířátek a 3 druhy, tak lidu krásně spokojně žiju. Já se mi ta malá schová. Slepička hledá místo, kam by zanesla vejce. Jo? Místo toho, aby šlo do kudníčku. Pojďte na nový mobil. Protože chtějí mít vždycky klid a tmu. Takže čím větší šero a hodně sena, tak to je lákavý. Aby to nebylo všechno.